Takže. A je zase u dalšího videa. A zítra je to už 8 let, co ten kanál jsem založil, že už je to 8 let, co jsem tady ten kanál vytvořil. A jo. Takže už je to 8 let, co jsem vytvořil tady ten kanál. No a jo, to je jako zajímavý a jo, 8 let, to už je jako 8 let, tenhle ten kanál založený, ty 8 let. Ok, takže jo, uvidím se, že zatím, čus. Tomorrow is so-